Jako chápeš to? Nechápu. Ale chápu, že jsme v budoucnosti. Sám to není budoucnost, to je minulost. Hele, my jsme to našli. Balkánská, myslím, že je to spot bar a pizzerka. Je to tady zavřený. Počkej. Haló? Krčma, Marková krčma, nová kuchyně, I love. A hele, jevky. Fantastická reklama pro dobrou rodinnou restauraci. Pojďte si dát čerstvou pizzu a děvky. Haló, haló. Sám to tady není ani noha. A kdo to postavil? Nevím, komunisti. No tak to jim gratuluju teda. Tady přece nemůže být žádná restaurace. Víš, co by se tady dalo fantasticky točit? Horor, horor. Pořádný horor. Já vidím úplně tu scénu, jak tady běhá. Santo, já jsem něco našla. Hele. Počkej, my nechceme do sportbaru, ne? No to je ono, sportbar. Jej, Santo, hele. Tady bylo někomu nevolno. Ne, tady nebylo nevolno, tady se normálně dva lidi zároveň vyblili. Tady se vytřelo naposledy asi, když otevřeli tam tu budoucnost. Tak, pojďme. Tak to jsem teda zvědavá, co mě tady čeká. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak tohle to je krčma. Takhle má vypadat krčma. Ale teď nepochopím ten sportbar. A ten sportbar ti vysvětlím, až uvidím první televizi. Tam je jedna, tam je druhá. Tyjo, otoč se, fandíme. Baník, ajaj. No tak je to Ostrava, tak chápu. Hele, každodenní intenzivní kurzy češtiny. Našimi lektory jsou Rum Fernet a dámy zelená vodka Becherovka. Ten nabádání k alkoholismu prakticky. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Co vám mohu nabídnout? My bychom se rádi něčeho najedli. Tak, jestli si vyberete dneska pici. Máte jenom pizzu, žádný dneska salát, jenom nic. Pizza. Ani saláty, nic, jenom pizza. A vy pizzu děláte sami? Dělá je tady náš pan šéf, našem provozní. Tak, panové. Kde to mám? Co vůbec prodáváte? Co jste jako stylově, jestli se můžu zeptat? Jste pizzerie, jste balkánská, jste... Spíše ta pizzerie. To pizzu má chutnou, Richard. No to je ano, Richie, jako Richie, ano, italský ano. Richie. A řekněte mi ještě, venku ale máte napsáno balkánská kuchyně. Já se velice omlouvám, já jsem vy za to nemůžete. Vy za to nemůžete, jasně. Myslíte, že mimo pici bychom v těch vedrech venku zvládli třeba jenom čerstvý salát? Já bych se zkusila, Richard, to byste byla hodná. Že bychom si dali pizza margarita, dali bychom si jednu pizza prosciutto s šunkou a krásný míchaný salát. Co dunda? Ty sníš dvě pici, Santo? Já bych chtěl ochutnout. Já si vybrám úplně jinou. Ty si dej margaritu, tak já chci margaritu, čistou margaritu. A já si tady dám třeba... Sedmina. Takže hlubina pro vás B. Margarita a pro vás hlubina. Ano, prosím. A ten salátek, jestli vám vyjednáte. Zkusím se zeptat. A budu tak laskavá led. Ta předane se vám led. Prosím. Říkala, že Richie má tu pizzu velmi chutnou. Jestli nepřijde kečup, já budu rád. Richarde, poprosím tě o pizzu margarita, druhá bude hlubina. Jasně. A bylo by možno dneska udělat fresh salátek? Nevím. To není odpověď. Nevím. Tak já nevím. Tak... Možná ano, možná ne. Co mám těm lidem říct? Nevím. Dívej, oni se ty kamery na mě furt koukají. Tak podívej, buď řeknu ano nebo ne. Nevím. Nekoukejte na mě. Třeba... Fresh... Ne. Nemám. Prostě... Bohužel nemám. Dobře. Prosím tě, Andy. Ano? Co je za pizzu pro štáb? Margarita a hlubina. Hlubina. Krom toho, že se tak potím. Nekoukejte na mě. Ale dala jsem ti tady lístek. Vy mě furt filmujete? Hej, pánové, vy jste normálně úplně magoři.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. A to mají s čím? Haló? Ano? To mají s čím? Prosím tě, jsou tam dvě. Ano, 7 a 6. To je pro tady mistry největší, co ano. Jsou tady. Ano. Hlavně, ať mě už netočí. Máte rádi palivou pizzu? Krom toho, že se na mě díváš, tak máš rád palivou pizzu? No, na tebe koukám. Palivé budeš mít dosti, dosytosti. Hlavně mě, prosím vás, nefilmujte furt, hej. To je děsivé. Richarde, chtěla bych tě upozornit na to, že ti teče krev. Já vím, ale ne na pizzu. No, takže to nechám tak. Prosím vás, co tam trvá tak dlouho? Už čekáme skoro hodinu na pizzu a salát. Obávám se, s tou pizzou bude problém. Co se děje? Kuchař měl nějaký úraz. Halo, halo. Ne. Ne, já jsem Santo, já vás zdravím. Ne. Dobrý zdravím. Den. Co se vám stalo? Pořezal jsem se. Pořádně? U nože. Nožem. Jak jsem krájel chalapeños. A je vám jinak fajn, nebo... Jo. Já není jsem... mi na zvracení. Mimochodem sám to moc mi těší. To je v pořádku. Richard. Těší mě. Čau. Ale vy úplně 100% v pohodě nejste, je to možný? Jsem v pohodě. Akorát... prostě nejsem v pohodě, tak já bych měl... Dobrý den, kde to vázne? No vázne to na mém prstu tady. Jsme se řízli. Slečno, máte tady nikdy tu první pomoc, ale to potřebujete mít zavázaný, jinak nemůžete vůbec fungovat. A ruku nahoru držet. Já to vím. No. Je to hluboký našití možná? Ne, je to ne, na prstu, je to jenom, jenom. Jenom kapu. No já myslím, to vidím. Že jak podle stopy, že i na pizzu se, jsme se dostali. Já to vidím na talíři, no. Máma, zkus prosím tě najít tu skříň první pomoci. Hm. To musí být všude, jako. Zkuste si to tam pořádně zadržet. Richarde, zkuste si to tam zapresovat. Pořádně držet, ruku nahoru. Tak a ukažte mi, kde máte skřínku první pomoci. Tam najdeme no, aspoň kapku. Tady asi není. Jakže tady není? Není, jo. Tady nemáte nic. A když se někdo řízne o skleničku na plac? Držte to nahoru do ruku. Nemůžu, nahoru. No, tak, no. Tak. Si bohužel asi. Začnu, dejte mi něco silného, nějaký panák, vodky, trošku, aby jsme šéfovi vylili prst. A šéf je společensky unavený, nebo? Je, co mám k tomu říct. No, řekněte to, co se děje, protože nezdá no. Se úplně 100% tady. Je zřejmá nějaká indispozice. Richarde, pojďte sem na vteřinku jenom, já tady mám panáka z Libovice. Ale ne do sebe, ale na prst, jo? Opulažte se mi to tam polit. No jistě, že to polejeme, to musíme vypálit. Vy jste se zblázil, ne? No jak vy si, teďko budete dělat drahoty, jste krájel chalapeños, řízl jste se do prstů, to musíte normálně... To mě chcete teď polít slivovici? Jestli mě to zabije, tak... Kdybych měl pocit, že to je no. První panák dneska, tak bych neřekl vůbec nic. Takže 3, 2, 1 teď. Jdeme, jo? Výborně. Zapálit, zatáhnout Richarde s tím ubrusem. Helejte, já mám pocit, že to dneska Richarde nikam nevede. Co byste řekl, kdybychom se zítra potkali v trošinku lepším rozpoložením? Já se domnívám, že jste společensky unavený dneska. V pohodě úplně. Zkusíme to zítra, nějak rozumný čas. Jasně. Ze vší úcto respektem střízlivý by bylo taky asi jasně. Fajn. Domněnka je, že jste se dneska napil trošinku na kuráž. A že to šlo špatným jasně, směrem. Jo. Je tam kapičku pravda na tom? Jo. A byl ty kuráži, bylo třeba hodně bál dneska. Jsem se toho. Vy jste Richard, že jo? Ano. My jsme se vůbec nepředstavili, já jsem Jitka Pagána. To si nemusíte dát čistou ruku. Vždyť je tam Slivovice. A to je můj syn Santo. Jo, já jsem rozuměl to. A vy jste rád zavolal a co tady máme dělat? Co od nás potřebujete? Chci pomoct. V čem? Ať mi ta hospoda dneska rachne.
No víte co, já vám to řeknu tak. Tak hodně chlastám. Dobře, ale proč chlastáte? Jenom protože neběží lokál? Protože mi nejede lokál. A co kdyby se to otočil a přestal chlastat? A koncentroval se tady to rozjet. Buď a nebo. Tak jo. Ono to je jednoduchý říct, děkuju, ale půjdeme, buď a nebo. Půjdeme domů s takže zítra s čistou hlavou a... Richard je fresh, vyspalej. Jasné. Žádný alkohol a pokusíme se to nějak rozebrat. My jsme tady proto, aby jsme vám pomohli. My se pokusíme vám pomoct. Takže spát. Mějte se hezky. Jdu spát. Buonanotte. Buonanotte znamená... Richarde, buonanotte znamená v tvým případě studená sprcha. Studená a do postele. Sprcha a do spát. A zítra se uvidíme. Dobré, čau a děkuju. A vy už mě netožte.